Jirko, gratuluju k výhře, co dneska rozhodlo? Děkuji ke gratulaci a myslím si, že dneska rozhodlo to, že jsme všichni bojovali, všichni chtěli hrozně moc a myslím si, že jsme hráli výborně, myslím si, že jsme tomu dali ještě víc než Plzni a myslím si, že dneska rozhodla i koncovka, kde se nám dařilo. Jaký byl rozdíl oproti prvnímu utkání v Plzni? Velký rozdíl byl v tom, že nám přišlo o hodně víc fanoušků a bylo to hodně slyšet a myslím si, že plzeňský byli frustrovaní, že jim první zápas nevyšel tak, jak předpokládali, že nás přejedou hladce. Střelil jste druhou branku vašeho týmu, jak byste ji popsal? No, myslím si, že jsem dostal dobrou nahrávku mezi kruhy a poté jsem šťastně vystřelil mezi nohy a padlo to tam. Poslední utkání v Plzni budete chtít navázat na dnešní výkon? Určitě bychom chtěli navázat na dnešní výkon a postoupit do druhého kola playoff.